Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat příklady s takzvanou neznámou, kdy A rovná se 4 a my tu čtyřku dosazujeme místo A, takže první příklad A plus 9, počítáme 4 plus 9 rovná se. 13. Tak a já nebudu nahlas říkat s dosazenou číslicí 4, ale budu říkat 11 minus a, vy v hlavě dosaďte a snažte se říct výsledek dřív než já. Takže 11 minus a, 7. A plus 7, 11.

8 minus a, 4, 15 plus a, 19. Pro jistotu zkontrolujeme 13, 7, 11, 9, 12, 10, 14, 4, 19. Výborně. Takže první sloupeček jsme zvládli a jak vám to šlo? Stíhali jste, byli jste rychlejší než já? A nebo ještě ne. Kdo ještě ne, tak ještě musí hodně pracovat, aby se zrychlil v tom počítání. A kdo byl, tak se puste do těch dalších a jsem hrdý na to, jak umíte rychle počítat.